Babi, nech toho. V prvním kole chci, abyste mi udělali želé s příchutí Coca-Coly. To je snadný, udělám ti to. Želé? Nikdy jsem se s něčím takovým nesetkala. A já už jím, jak začít. Pro začátek si jasný, že musím vzít kolu. To jsem plánovala. A teď ji otevřu. Oj. Skoro dokonale. Až na těch pár kapek, které skončily na mě. To je hrůza, utři se. Díky, babi. Nejdřív musím trochu upít láhve koly. Udělám to tím nejhezčím možným způsobem. A teď můj krkanec. Krindy, pindy. No, promiň, babi, nechtěla jsem. Tak, kdokoliv musím dát nějaké bonbonky. Díky, jim to bude chutnat líp. A taky to bude hezčí. A dále to zaliju kukuřičným syrupem. Díky němu se kola brzy promění v želé. Zbývá to jen prohrkat. Chill, koukej se, co děláš. No a teď to musím ještě hezky prohrkat. Uj, ten syrup je až moc sladkavý. Budu to muset strhnout násilím. No tak. Nejde mi to. A... to se povedlo. No, moje želé už je skoro hotové. Zbývá jen trochu schladit, aby bylo ještě jíst tuhle a mělo ještě lepší chuť. Tadam! To je všechno až moc komplikované. Nejlepší želé je obyčejné medové, které můžete prostě položit do medu. Není to geniální nápad? Jo, to je pěkná blbost. Já ukážu, jak se dělá opravdové želé. Nejdřív musíte panu nalít kolu. Potom do té koly hodit pár kolových želé bonbonů. Ty se rozpustí a uděláme budoucí mistrovské dílo ještě lahodnější. Poslední ingrediencí je tajná přísada. To dodá želé perfektní leskovou barvu. Teď se to musíte panu povařit a důkladně míchat. A až je želé hotové, můžete ho nalít do láhve. Koukej, co ona dělá! Jo, a posledním krokem je schlazení. Někdo to nezvládá líp než tekutý dusík. Vezmu se radši na tu rukavici. Pár sekund a bude to hotové. Děti, buďte opatrné. Nepoužijte dusík bez jednoho z rodičů. To je hustý. Hotovo, Vicky, je na čase brát vítěze. Dobrou chuť. To je vůně. Ochutnám z babičiného želé. Je to dobrý, ale je to jako obyčejný med. Teď ochutnám želé šéfky Annie. Vypadá krásně, ale jídlo se tak neleskne. Teď zbývá jen Jill. Wow, to je právě pěkně. Je to vynikající. Jill vítězí. Jo, já to věděla. Nesnažila jsem se zbytečně. Hele, nejíš ten cukr. Tak, tomhle kolem je uděláte výborné vafličky. Máš to mít? Vafle, jak to dělá? Vafle jsou mojí specialitou. A já vím lépe než kdokoliv jiný tady, jaký druh vaflí má moje vnučka nejradši. Nejprve si musím udělat těsto. To je jednoduché. Standardní mouka, vejce, máslo a jistěže cukr a mléko. Mléko je mimochodem neskutečně lahodné. No, těsto je skoro hotové. Co říkáte na tu rychlost, šéfe? Nic moc. Moje mašinka to zvládne rychleji. Jak to? Tak to musím zrychlit. Musím udělat nejlepší wafle na světě. Jo, promiň, ale se do mytličkama to bude rychlejší. To pochybuju. Já už tam hotové. Zbývá rozdělit těsto na menší kousky a každý obrvit jednou barvičkou. To koukáte, co? Naleju těsto do 6 různých mističek. A pak je obarvím různou barvičkou. Jen se podívejte na tu krásu. Teď už můžu dělat wafle. Z mého těsta můžu dělat krásné barevné wafličky. Jo, to je hustý, ale moje wafle chutná líp.
je fakt moc výborná. To jsem od sebe nečekala. Mňam. Tak, já to mám hotové. Babi, vy si pořád myslíte, že můžete konkurovat skvělé šéfce Annie? To ani náhodou. Moje nová wafle je hotová. Teď je musím pěkně zrýrovat. Proč to neudělat na černém talíři? A šlačka bude prát jako obláčky. Tak koukáte, co? Nádhera. Okay. A trochu pravného posypu taky neuškodí. Co si to vymyslela, prosím tě? Další umělecké dílo. No jo, prosím tě. Já vím, že moje vnučka mají radši babičiny wafle. A ty jsou hotové. Ozdobí mě zmrzlinou, ale s nimi vody. Není nic lepšího za slunečného letního dne. A trocha jevohrova srupu taky neuškodí. Jill, kde máš své wafle? Klidu, všechno pod kontrolou. Už jsou na cestě. Nebo ne? Asi jsem špatně odhadla množství těsta, ale to nevadí. Určitě mám batohu něco užitečného. Tak to není ono. Ty jo, tady je králíček. Já nevěděl, jestli povedu zalézt do mého batohu. Ale to ti nepotřebuju. O, tady jsou nudle. Právě z těchto desetích nudlí udělám nové wafle. Položím to do waflovače a za chvilku bude hotová. Koukejte, dopadlo to nádherně. Ne, to je hrozný. Zeptáme se na to Vicky. Co to je za nudlové wafle? To jsem nikdy neviděla. Doufám, že mi to bude chutnat. Fuj, hnus. Tohle je to nejhorší, co jsem v životě ochutnala. Na druhou stranu moje babička dělá wafle přesně tak, jak je mám ráda. Je hezké vidět, jak moc vás má někdo rád. Díky, babi, máš to moc dobrý. Mňam. A ještě mé oblíbené malinky. Tyjo, a šéfka Annie dělá skutečné umělecké dílo. A je to taky moc dobrý, bravo. Ale myslím, že tentokrát se babičiný wafle nikdo nevyrovnal. Už od dětství je miluju. Gratuluji tě, babička. Hurá, věděla jsem, že všechny porazím. Co to bude tentokrát? Teď chci koblížky. Doufám, že se nám povedou. Ty udělám rychle. Moje budou vynikající. Jo. Vynikající? Souhlasím. Nutella je tak dobrá. O, už jsme začali? Omlouvám se. Roztýla mě ta čokoláda. Ale to nevadí. Rychle začnu vařit. Nejlepší si musím vzít balíček Oreos a rozjet ti sušenky na jemnou drť. Tadám! Teď musím tu drobenku smíchat s nutelou. Tohle je moje nejoblíbenější část receptu, protože potom to můžete ochutnat. Jo, to je dobrota, mňam! Zbývá už jen nalít směs do téhle mašinky a koblíčky budou brzy hotové. Kde je? O, tady je směs na koblihy. Děkuju, šéfko. Naliju to do formy a čekám. Vy jste tak pomalá, babi. Moje mini koblíčky už jsou hotové. Podívejte se, jak jsou rozkošné. Teď je musím rozpůlit a dát do nich syrup. Tak budou chutnat mnohem líp. To je nádhera. No, ale to ještě není všechno. Teď si vezmu trochu tekutého marshmallow, kterými koblihy ozdobím. Na toho dám do sáčku a otvoru na druhé straně ho vytlačím na koblížky. Koukej, tak to je právě lákavě. Zbývá poslední úprava. Posypky. Bez něj by koblihy nebyly koblihami. A vy mi jen závěďte. Proč jako? Moje koblihy už jsou taky skoro hotové. Už jen musím posypat moučkovým cukrem. Nějak se to nesype. A měla jsem to druhou stranou. Ty jsou tak pěkný, chci je ochutnat. Jo, to není pro tebe. A moje koblihy jsou taky hotové. Koukej, tak jsou čokoládové.
Hele, neměl by si s tím tak mávat, to je nebezpečné. Podívej, tak jsou pěkné. A ty koble budou chutnat ještě líp, až lidi dám ještě nic nutely. Vicky, je čas rozhodnout, kdo vyhraje tentokrát. Ty jo, šéfka Annie, máte nejkrásnější koblíšky. Chce je chutnat jako první. Ty jsou tak dobrý, jsem nadšená. Mňam. Teď ochutnám ty babičiny. Hm? Jsou až moc obyčejné, čekala jsem víc. Jo, doufám, že tvoje koblihy mě překvapí. Čokoláda, to mi chutná. Ale ty nejchutnější koblihy jsem udělala šéfka Annie. Pojďme jí pogratulovat k vítězství. Jo, konečně si právě ocenila mé dovednosti. Zdá se, že nás čeká výzva. A z dorty? Okay. Hele, já začínám. Moc mě zajímá, jaký mám mělkama ozdobím svůj dort. Tyjo, to kolo by se mohlo točit věčně. Ale nikdo mi nezabrání, aby ho sama zastavila. Aby to bylo fér, udělám to poslepu. Co? Wasabi? Oh, no. Tolik jsem sněla o tom, že jsou nějakou mňamku. Ach jo, Mio, teď ty, roztoč to kolo. Doufám, že já budu mít štěstí. Páni, ale pokud je šipka mezi, pak nic nedostanu. Milila jsem se, mám všechno. Okay. A nejlepší na tom je, že můžu osobit dort a udělat tom nejlepším. Miluju Nutellu. Ale jaký mám na ten dort rovněrně rozmazat? O, jasně. Co to vymyslela? Musím se na to vzít, to je v ní pomůcky. Špak to mi pomůže, tím jsem si jistá. To vypadá pěkně. Kéž bych ten dort taky mohla ochutnat. Ale to není všechno. Teď musí válečky důkladně rozmazat čokoládu po dortu. To budeš koukat. Je, to je mini váleček. A teď můžu přejít sušenkám. Zbavím se obalu a pak se pustím do práce. Wow! Tyjo. Hlavně je neudělat chybu v velikostech. Ty jsi to nejprve, že nemusím měřit metrem. Všechny velikosti perfektně sedí. Teď můžu dát dortíku obleček ze sušenek. Kate, na co čekáš? Okay. Čekají na tebe celé tuby wasabi. Jo, dokonce to vyvoní pikantně. Ale ukážu, že jsem statečná. Nebojím se nějakého wasabi. Zbývá jenom rozmazat po dortu. To bych mohla použít taky špatly. Myslím, že to mě nebude vadit. Tyjo, zbyla na ní nějaká Nutella. Hotovo. Myslím, že to špachtle nebudu čistit. Radši vrátím mi, aby mohla vylepšit svůj megalohodný dort. Proč je ta čokoláda zelená? Hey. To je jako wasabi. Kate, nestydíš se? Jak jsi se opovážila? Co kdyby jsi mi to dostala do oka? Tak stop, dost bylo řečí. Je na čase jíst. Zdá se, že se Kate úplně zbláznila. Držte mi palce. No jak, chudná ti to? Měla bych se taky pustit do svého. Podle mě to bude úžasné. Měla jsem pravdu. Takového nýdor jsem ještě neochutnala. Nemůžu se ho nabažit. Tohle opravdu má čokoládová bomba. No, čokoládová bomba. Ale jen mám dort a opravdový oheň. Dobrá, jdu na to. A ne, měla jsem pravdu. Souří mi pusa. Pomoc.
Ještě, ještě. Hele, kša. Zabraní cizího tě čeká trestné kolo. Horší už to být nemůže. Ale ne, může. Nesnáší vajíčka. To máš za to, haha. Aspoň budeš vidět, že se krásně má. Myslím, že nemusíš dělat ty věci na dort. Mně se bude líbit, když si skončí na hlavě. To je růza. Jsem celá mokrá. Nus. Bude to vynikající. Mio, nespí, roztoč to. Jasně. Hurá, dostal jsem bombonky. A co dostanu já? Sýžrádlo. Ale já nejsem pes. Ale musíš to sníst. A na mě čeká celý soudek lahodných sladkostí. Hey, what? Awesome. Nikdy jsem ještě nechutnala granule pro psy. A možná, že budou dobrý. Akorát to nemůžu bez otevřít. Celou tu dobu to byl speciální broužek. Oh no! Jo, už se toho smrdu se mi dělá špatně. A mě moc chutnají moje bonbonky. Jsou tak kyselé. Paráda. Moc se hodí ke sladkému dortíku. Vzájemně se krásně doplní. Nádhera. To je krása. Awesome. No, ochutnám to. To vypadá awesome. Tak krásně. Tak kyselo se cítit. A líbí se mi to. Kate, nekoukuj tak na mě. Radši je své jídlo. Jestli půjdu celé to balení, tak toho bude strašně moc. Takže myslím, že dneska bude stačit. No to teda ne, vysyp to všechno. Okay. Proč jsi tak zlá? Jsi spokojená? Teď mám dort, ale misku s granulema. Doufám, že se nepozvracím. Oh. Hey, jak tohle psi vůbec můžou jíst? Ble. Páni, ahoj miláčku. Jsi tu právě včas. Podívej se, kolik tam granulek. Co se děje? Odkud se to vzal pes? Nemůže vystát, jsem alergická. A vypadni. Ty jsi fakt zlá. No dobrá, když to musíš jít bez, tak já to taky zvládnu. O ne, nezvládnu. Co si stěžuješ? Moje bonbony jsou taky kyselé. O, strašně kyselé. Měla by se něco obličej. Škoda, že telefon mám daleko, tak bych tě vyfotila. Jasně. Tím, co se stuhláste své kyselosti, můžu dát jídlo tomu, komu je určené. Zlatíčko, dobrou chuť. Je tu zase pes? Kate, zase porušila pravidla a nesvěděla si, co se dostala. Takže je čas na trestné kolo. Oh no! Možná to nebudeme dělat. Dobrá, budu muset. Ale ne, zničí mi to make-up. A bude to taková sranda. Ale ne, musím se tko umít. Podle mě tě to moc sluší, haha. Nus.